Takže zdravím lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Minecraftu, z Tech It Legends. A pardon. A v dnešním dílu si postavíme kompresor, vyrobíme, tady vycraftíme. A myslím, že budeme moct začít už potom používat více tady těch industriálních strojů. Takže si vyrobíme tento stroj, tento krásný stroj. A vyrobíme si elektrickou pec. A z ní vyrobíme potom induční pec. Takže si urychlíme vlastně jakoby vypékání, no jakoby určitě si ho urychlíme. Já koukám, že mám nějaký železo u sebe, kouknu se mám v balaglu a stone se nám bude hodit. Vezmu tu kabel a budu potřebovat strhovat nějaké dřevo pravděpodobně, protože mi chybí dvě gumy. Tak, no, mi chybí dvě gumy. Takže já musím mít pro gumu. To si skočíme třeba sem k tomu stromu. K tomuto stromčeku. Najdeme, padlo mi sapling, jo, jo, výborně, padlo mi sapling. A zkusíme najít, kde má. A tady to má. Tak, výborně. Zatím nechám opadat, hodím to sem. Já si půjdu zkontrolovat tam ty stromy, jestli to tam se neobnovilo. Škoda, že tu není Mine Factory. V Mine Factory je ta guma, jsou ty gumovníky, že to padá vlastně z každého bloku toho stromu, ty saplingy padají víc, je to vlastně jako jednodušší. A zase, na co to mít jednoduché, když by to šlo jako složitější, jak jsou další, tak tady máme složitější verzi takových to modpacků. A tady se obnovil. Se taky obnovil. Tady se taky obnovil. Zašle ti dobrý. Tak, a jestli se nepletu, tak když na to kliknu ještě jednou, tak to vysejí. Ne, nezmizel, takže se tam mělo obnovit. Už se to nevysálo teda úplně, dřív se stávalo, že to zmizelo úplně. Už se to neobnovovalo, tak uvidíme, jestli se to teda dobře pamatuju. Tak. Vrátím domů, myslím, že ta guma by mi měla stačit, se kouknu, kolik jí mám. Jo, mám jí 6, to by bohatě stačit. By mělo vytvořit 12 gumy, se nepletu, se dobře pamatuju. Tady mi trochu vyrost sugarcane, tak já si tady sklidím sugarcane a přesadím ho sem. Tak, tady bych měl sklidit len. Doufám, že to, jsem to přeložil, jsem si to přeložil správně podle logiky. Tady mám další sugarcane, já ho nemám kam dát. Se vrátíme domů, tady to strčím do drtičky, to nadrtíme a musím vyextrahovat toto, jo, to žere energii tomuhle generátoru, ho trochu nakrmíme otvoru, koukám, že budu muset potom vypalovat dřevo a skipnem si noc, tím asi se otravuje, takže já vlezu do postele. A budu spinkat. Pardon. Jak ukašlávám. Co nebo ukašlávat celý video, to by bylo na nic. Tak. Si vezmu toto. Spojím to s tímto. Meč sem nechci. Tak, to si vezmu. Dal jsem vypálit to, nedal jsem vypálit to železo. Já jsem nedal vypálit železo. Tak dáme vypálit železo a budu potřebovat redstone. Tak redstone, tady máme vertis. Víme toho a toho tady potřebuji a toho si dáme sem. To je taky sem. Tak vezmu si pečená kuřátka. Nakrmím se. Si vezmu zatím toto a toto, toto, tak, tak, tak. Si vezmu sem. Teď počítám, až se mi to dopálí. Mohl bych si udělat nový batůžek. Tak bych tady potřeboval kovadlinu a přejmenovat ho. Jo, tady se mi to tváří výborně. Tak, vyšlo. Budu potřebovat nakopat další uhlí. Takže mi to uhlí opravdu dochází, anebo hodně dřeva a nakácet si dřevo. Tak já si zatím zajdu sem. Kouknu po nějakým uhlí. Mám torčky, výborně. Tak se mi skoro rozpadá treetop.
tak na to koukám, jo, Lorete, my jsme taky mohli postavit velký reaktor, který by vytvořil více redstone fluxu. Ovšem já bych musel postavit power converty, abych to mohl překonvertovat na EUčka. To si spíš počkám na turbínu potom. Nebo třeba se na slime ball potom a blaze zospojit. Abych mohl vytvořit tu blástku, vyrábět ocel. Jo, to snad nějak půjde. Jdem jedno uhlí, cože? Dobře, tak jdem jedno uhlí, no. To bylo velké naleziště uhlí. Na to jsem velmi zvyklý. Vezmu tady tu měď. A myslím, že to železo už bude vypálené, jak já se vrátím zpátky. A vykraftím ten kompresor. A pak budem kraftit i duční pec. Hop, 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 hop. No zase z nějaký skeleton, jak jsi se sem dostal, ty jelimáne. Aha, no. Se mi padlo uhlí, já tam stačím jeden styk, to by mohlo stačit. Nebo dva styky? Nevím, uvidím. Jo, stačilo. Čili dva styky. Říkám, že bude stačit i jeden, a ono nic. On prej ne. Kdyby takhle? Vyrábí kompresor. Jo, naopak. Tak, výborně, tady máme kompresor. A mám ho kam zapojit? Nemám ho kam zapojit. Ten má plnou energii, že jo? No, jasně, že má plnou energii. Mám koper, tak já ho přepracuju. Na kabeláž. Zaizoluju si kabel. Kdybych vyrobil nezaizolovaný kabel, tak ten kabel by mi dával elektrošoky, což já nechci. Takže já musím použít tento zaizolovaný kabel, aby mi to nedávalo rány. Tak, tady mám kompresor. A teďka potřebuji vyrobit mix metal, že jo? Sunset alloy. Jo, potřebuji vyrobit mix metal, to je cín, bronz a refined iron. Dobře, kdyby tady byl Gregtech, tak toho je mnoho násobně víc. Takže já si tady dám takhle a spálím všechny ty styky. Co je tady mít? No, jsem chtěl spálit. Jo. Tak, potřebuju cín, bronz mám. Dobře, takže na toho hodím sem. Nebude stačit dřevěný krumpáč. Sem hodím toho, vytáhnu tohle. Pardon. A kreativé backpack. Kreativé woven backpack, to mi k čemu. Open computer, aha. Nevím. Potřebuju ten cín, aby se mi vypálil. Tohle hodím sem. Srovnám si čestu. Silver. Čemu je ten silver? Jde na ty iron chesty a... Jo, glass fiber kabely. Kdyby to byl Gregtech, tak se zase vyrábí z toho rubidastu. Nebo ne rubidastu, jak se to jmenuje. Teďka nespomenu. Nejdu pomotal výrobu tohohle. Tak tohle strčíme do kompresoru a teďka budu potřebovat rozvrtit uhlí, že ano. Na tady ty karbonové pláty. Ano, čtyři uhlí, takže potřebuju po dvou, že jo. Ano, po dvou, takže potřebuju osm. Tady uhlí snad ani nemám. 14 uhlí. Stopa dorostu jeden. Takže musím jít nakopat uhlí. Pardon. Jak se mi špatně mluví. Tak já zalezu dolů. Půjdu dolů do dolů. A zkusím sehnat teda to uhlí v nějakým větším množství. Tady je creep.
Prostě nechci. Ta mrcha bouchla. Ta mrcha bouchla. No to je mrcha, ale tohle to, no fuj je to. Na to je co nejkrýpo, tak je musím ještě sbírat bloky. No, cín. No ten já nechci. Chci uhlí. Chci tohle. Já chci tento divný černý blok. No, šedočerný. Tak já se tady vykopu tohle. Někde slyším skeletona, to mi vůbec nelíbí. Já jsem hodím torčku, abych na něj když tak lépe viděl. No, ona se lépe uvidí na mě, když... Ono to je jedno, on vidí ve tmě pořád stejně. Že bych mu... Jsem hodil teda víc světla, nějakou hezkou... ...levnou bombu. Co tam je? Hamla. To je ten skeleton, ne? Nebo to já nevím, co to je. Jak se bojím k tomu jít, mi to nelíbí vůbec. To bude něco divného, já se toho leknu a uteču. Zase divné zvuky Minecraftu. O, můj božínku. Rubíny. Co mi hoděj ty rubíny. Kdybych mohl natáčet něco, kde je gagtech možná, ale zase to by bylo velmi náročné a zase by to trvalo mnohonásobně díl. Já jsem se rozhodl, že si natočím nějakou kratší sérii, tak uhlí by mi mohlo stačit, ne no. Mohl, ale celou dobu mám na hodbaru. Takže proto natáčím vlastně tento jednodušší modpack. Protože tu je taková rychlejší série. Takže vlastně proto. Ještě budu potřebovat najít ty diamanty, já doteď nemám diamanty. Oh, oh, šok, sakra, shit. Ty vole, se holek. Jak já si nemůžu všimnout creepera pro boha. Co mi tohle povede? Fakt nechápu tohleto. Aspoň, že tam toho moc nezničil, ale aspoň vím, že tenhle marble nemá moc odolnost. Ti explozy. Jo. Jasně. Můžu mít skoro první. Co kompresor, jo. Tohle mám. Já musím dát vypálit. Další iron. Další ironový iron a budeme moci jít ironovat. Ne, ironovat. No, ironing znamená žehlení, no tak asi žehlit nebudeme. No tak prostě budeme si hrát za železem. Myslím, že to bude stačit. Mě to sežralo jedno uhlí. Výdajka zpracovala, ale ty ruby mi jsou blbová k čemu, jim fakt na nástroje, na ruby blok. Vážně? Mikrokontrola, to mi řekne, že se mám řečit návod, ne? Začal mi to jako je tohleto. No, a co se z toho jako vyrábí? Deflektor, generátor, modulál, socket, blank modula. Co budu muset kouknout, tak tady ten engineering toolbox funguje. Zatím to nějak moc nechápu. Emery ore? Aha. Jsem ještě neviděl. No, možná, že ani nikdy neuvidím. Mně to nějak nevadí, že to neuvidím. Myslím, že Engineering Toolbox bude jeden z mála modů, který tak nějak zkoumat nebudu. Bo já pokud nebudete chtít. No šup, šup. Tak se těším, až budu mít tu indukční pec konečně. Já vlastně vyrábím casing pro indukční pec, když nemám hotovou ani základ pro indukční pec. Jo, to je v pohodě. Si vyrobím jenom tohle. Zase mi jeden blok svadnul mimo a já nemám železo. Pro boha, já nemám železo. V ruce mám železo. No jak jdeme vypálit železo. Jo, to je tak pomalu drtí, asi skipnu noc. Chce by mě se něco tady ujíždělo ze zadu. Epic Squeezer. Build a compass. Co? Ahoj, creeper. Ahoj, mi nechodí do baráku, jo?
Nechci tě jako návštěvu. Mně stačí. Já vezmu tohle takhle. Mám to takhle sem. Tak, potřebuju kopr. A myslím, že vím, kde mám. Tak to vypeču. Aha, takže to nesežralo jedno. Uhlí. Dobrý vědět. Bude nějakou chvilku trvat tohleto. Kolik mám restonu, ale to mi stačí. Potřebuji vypálit ještě jedno železo. Tak. Pardon. Sem, tohle sem. A vyrobíme to zase cvrká cvrček. Tak vyrob toto, toto, toto. To hodím sem. A teď si tady vyberu tady ten prášek, vyrobím toto. Ten creeper mě tam znervozňuje, pro boha. Už mačkáš, jo, mačkej, mačkej. Když jsme se zaplavili, tak běž, hlavně vypadni, tady nechci. Mě zase pálí na prázdno, za chvilku skončí pálení na prázdno, chvilku pálí tam generátory. A já se kouknu, generátory, jaký tu jsou, mám tu turbínu tam z toho Railcraftu a můžu vycraftit ten Advanced Machine Gassing. Takže já se vezmu machine block, měl jsem dva karbony a dva Advanced Alloy. Terraformer, mass fabrikátor, teleporter, induction, MFSU, battery box, rotary macerator, scrap metal blade. Já nevím, co to je. Singularity broch, kompresor, centrifugál, extraktor, vacuum cleaner. Compacting recycler. Charged elektrolyzer. Aha. Tak myslím, že pro mě budeme ta pec. Jo, ona chce kopr, co? Aha, to není bronz, chce kopr. Si dáme vypálit kopr. Musím vypálit měď. Zmizel ten creeper? No, tak. Já spavnu klidně. Tady prostě nechci. Já mě čekal za dveřma, aby mi nespadl na hlavu, a to bych se asi zbláznil. No, takže... Teď se to zase dá drtit na písek, že jo? Jo, a ten na... Se dá prosat na sandstone. Jako ten tomb state je ničemu evidentně není tu grektech, takže mě k ničemu. Tak už dělej šikovný. Jsem fakt blbej. o jeden ingot. O můj bože. No, to mi nakládá vyprší. Dělej. No. Sakra. Asi mi to bude pálit na prázdno. Asi z toho vytáhnu to uhlí, hodím tam třeba kobl. Tak. Tohle hodím kolem toho, tohle hodím sem. Vyprspít. Tak a potřebuji zapojit tu kabel. Páčku potřebovat. Tak zapojíme tu kabel.
Co tam prdnu? A co tam prdnu? Co je jeden copper ore, tak. A zapnu to. Tak, ona tam ta páčka musí být z toho důvodu, že... Ta páčka tam musí být z toho důvodu, že ona vlastně udržuje tu pec neustále teplou. Neboli zvyšuje jí tu teplotu, která je tu vlastně podstatná, aby ta pec nějak hrála. Pardon. A ona vlastně... Ale bude mi to pořád žrát energii. Takže já si jdu natěžit nějaký dřevo. No, to jsem to chtěl. Jo, tohle jsem chtěl. Vlastně musím brát dřevo. Já si dojdu natěžit a kácet nějaký dřevo. Já se kouknu se na sapling. Jste tady rovnou naházel saplingy. Mám saplingy. Mám i ferty? Jo, mám ferty, to je výborně. Tak a zkusím, jestli funguje i na stromy. Myslím, že by měl na normální vanila stromy. Jo, funguje. Funguje. Ono by tady narostly jak blbý stromy. Uje, funguje. Samý malý stromečky. No. To je super. To je fakt super. Tak já si vyrobím sticky. A vyrobím si rovnou sekeru lepší. Takže tady tou kamenou to kopat opravdu. Já kopat, cekat opravdu nebudu. Si vyrobím železnou sekeru. A jdu sem. Tak. Tak. Tam nechat opadat a sesbírat potom saplingy. Morně. Plusem. Upálíme uhlí. Tak. A pec už takhle pač je dost rychlá, to je to dojí ani na 30%. Což je super. Za čtvrtinou. A už takhle vypaluje rychle. Tak výborně, to by šlo. A ještě jsem chtěl vyrobit něco, ne? Chtěl jsem si vyrobit tam ty dvě věci. A recykler si můžem vyrobit. Chce kompresor znova. Já už nemám tolik. Obnovil se ještě. Stej vezmu tohle. Mně se odešel. Mně to odešlo. Takže vlastně budu muset vyrobit novej, novej tritap. Z toho, že pořád skáču, tady vypadávají kytičky. Co dál? Dobře. Je, co se tady? Tady už asi nic. Chybí FFE, energy crystal, chce diamanty. A potron chce energy crystal, chce diamanty, bad box, chce baterky. Co? Super zajímavý věc. Jetpack bych mohl vyrobit potom. Co se používá tahle věc? Jo, na tohle. Mass fabrikátor. Taky bych mohl vyrobit na UU metry. Construction foam, to je ničemu nuke. Nejde vyrobit, jo. Pěkný. Aha, no. Nejde bych mohl vyrobit potom. To potřebuji, jo, to je výborný, to půjde.
Kdo bych mohl vyrobit mining laser? To je takový zajímavý věc, co bych mohl vyrobit. Aha, no. Yellowrium. Dual quad. Tak na to koukám, tak do dalšího dílu bychom mohli už začít dělat něco třeba z toho Railcraftu nebo z toho Forestry. U Railcraftu jsou ale všechny věci ze steelu. Rolling machine bychom mohli vyrobit. Když to bych mohl vyrobit i teď, že jo. No je zase noc, zase bych to měl skipnout, ale já chci nejdřív postavit, vycraftit, to mi nestačí, proboha. No nic, já se vyspím. No to ale že hore redstone flux. Co z buildka, co máme v buildcraftu? Tohle, takže já bych mohl vyrobit možná ten builder Quarino by to chtěl, ale tak se toho hodně, já prostě musím se na diamanty, bez diamantů to nepůjde, tak já bych tento díl ukončil, takže jestli se vám video líbilo, tak zanechte like, koment, odběr a zatím lidi.